nepřijde zpátky na zem, dokud neuznají a nevyznají svoje viny. The word offense is against singular. A to slovo vina je opět v jednotném čísle. So it's one specific offense they must confess before they come back to the earth. Takže jedna konkrétní vina, kterou musí vyznat předtím, než on se vrátí na zem. And the verse says, in their affliction they will seek me earnestly. A ten verš 15 říká, ve své tísni mě budou usilovně hledat. Now keep your finger here, we'll come back to it in a few moments. Nechte se tady založenou tuto stránku, za chvilku se k ní vrátíme. And I'll turn to Matthew chapter 23. A pojďme se znovu, pojďme se podívat do Matouše, kapitole 23. With this chapter a few moments ago. My jsme z této kapitoly četli před chvílí. We pointed out that this is the size pronunciation for the leadership of Israel. A řekli jsme, že tématem této kapitoly je Mesiášovo odmítnutí a odsouzení oněch vůdců Izraela. For leading the nation to reject him. Za to, že národ vedl tak, aby ho národ odmítl. As he closes his public ministry, he closes with a lament. A když Ježíš uzavírá svoji veřejnou službu, tak ji uzavírá vlastně nářkem, pláčem. In verse 37, he summarizes the three-year ministry to Israel. Ve verši 37 vlastně shrnuje tu povahu jeho služby Izraeli. How often he wished to spread his hands out and give the city the messianic protection predicted by the prophets. Kolikrát vlastně dostal své ruce a chtěl městu give the city the messianic protection predicted by the prophets. Mm-hmm. A chtěl tomu městu dát vlastně tu ochranu sebe jako mesiáši, kterou předpověděli proroci. They could not do so because they rejected him. Ale nemohl tak učinit, protože ho odmítli. So verse 39, their house, the temple, were now like desolate. Takže verš 39, jejich dům, verš 38 naší Bibli, jejich dům se jim teď zanechává pustý. And then let's read verse 39. A přečteme se verš 39. Neboť pravím vám, od nynějška mě již neuvidíte, dokud neřeknete požehnaný, který přichází ve jménu Pána. And here lays down the precondition to the second coming. A zde dává vlastně ten předpoklad, tu podmínku jeho druhému příchodu. He will not come back to the earth until the Jewish leaders ask him to. So based upon these five passages, we can go to capital B in the outline. Takže když máme těchto pět pasáží v paměti, tak můžeme se přesunout k bodu B, ta druhé stránky na našem outline skrytí. There's a two-fold precondition to the second coming. A ta podmínka druhého příchodu, podmínka vlastně návrat druhého příchodu Mesiáše má dvě takové části. First of all, they must confess their national sin of rejecting him. Nejprve musí vyznat ten národní hřích, kterou se Izrael dopustil, když ho odmítli. Secondly, they must plead for the Messiah to return. A za druhé, musí vlastně prosit za to, aby se Mesiáš vrátil. And they must mourn for him as one mourns for his son. A musí jim nad ním kvílet nebo truchlit, tak jako člověk kvílí nebo truchlí nad svým jediným synem. Until these two things happen, there's no second coming. Než se tedy stanou dvě tyto věci, tak nemůže dojít k Mesiášově druhému příchodu. We'll go back to the book of Hosea. Teď se vrátíme zpátky do proroka Ozáče. Yes. Now chapter 5 ends with a statement, he won't come back to the earth until they acknowledge their offense. A kapitola 5 tedy končí tvrzením, že se nevrátí zpátky, dokud oni neuznají tu jejich vinu. Verses 1, 2 and 3 is the meeting of the demand of 5:15. A verše 1 through 3 uh-huh. is the meeting of the demand of chapter 5 verse 15. Uh-huh. A první tři verše kapitoly 6 proroka Ozeáše jsou vlastně
naplněním těch požadavků ve verši 15. The words of a decree or call to be Shripa leaders. Jsou to vlastně slova, která říkají přesně ti vůdci. Takže verše 1 až 3 kapitoly 6. Pojďte, navraťme se k Hospodinu, protože on rozsápal, on nás i vyléčí, zranil, on nás i uváže. Po dvou dnech nás oživí, třetího dne nám dá postat, abychom žili před ním. Poznejme, usilujme poznat Hospodina. Vyjde jistě jako jitřenka, přijde k nám jako déšť, jako jarní déšť, který zavlažuje zemi. In the closing days of the tribulation in connection with Armageddon, v posledních dnech velkého soužení v souvislosti s bitvou u Armagedonu, as the affliction of chapter 5, verse 15, což je ono soužení pana tíseň z verše 15, kapitoly 5, the Jewish leaders will finally recognize why they have suffered all these things and what they need to do about it. Židovští vůdci konečně uznají důvod, proč museli všechny tyto věci trpět. They'll then issue this call to national repentance. A vydají vlastně toto volání k národnímu pokání. And when this call is issued, that will trigger the last 3 days before the second coming. A když je toto volání, toto povolání vydáno, tak vlastně tím se odstartují poslední 3 dny velkého soužení před druhým příchodem. But the first 2 days they'll confess their national sin of rejecting the Messiah. Po ty první 2 dny budou vyznávat svůj národní hřích, to jest odmítnutí Mesiáše. And the words of that confession are found in Isaiah 53 verses 1 through 9. A slova toho jejich vyznání najdeme v 53. kapitole proroka Izajáše. Je to ve verších 1 až 9. And now fulfill the first element of the prerequisite to the second coming. A tímto vyznáním je vlastně naplněná první podmínka pro ten druhý příchod Mesiáše. And then on the third day the whole nation will come to faith. A potom třetího dne celý ten Izrael uvěří, celý ten národ uvěří. Isaiah chapter 66 verse 8. Izajáš kapitola 66. Verš 8. This will be born in one day. Izrael bude zrozen v jeden den. Zechariah chapter 3 verse 9. Prorok Zachariáš kapitola 3 verš 9. He will forgive the iniquity of the land in one day. Že odpustí prohřešení té země v jeden den. Romans 11 verse 25 and 26. Římanům 11 verše 25. Verše 25 až 26. All this will be saved. Že bude spasen celý Izrael. They'll then begin to plead for Messiah to return. A poté budou tedy žádat, aby se Mesiáš vrátil. The words are found in the last few passages of your outline. A ta slova jsou, můžete najít v těch třech posledních pasážích na to vašem outline. Psalm Isaiah 64, Psalm 79 and Psalm 80. Je to Izajáš kapitola 64, Žálm 79 a Žálm 80. And as a result, we'll see the second coming and the establishment of the Messianic kingdom. A jako výsledek tohoto naplnění vlastně uvidíme druhý příchod Mesiáše a ustanovení Mesiášského království. Now turn to Psalm 80. Na listujte si žen 80. This whole psalm is a psalm where Israel was pleading for the Messiah to rescue them. Toto celý žen je vlastně žádostí Izraela, aby se jejich Mesiáš vrátil. Now read the first 3 verses. Přečtu první 3 verše. Takže pastýři Izraele, naslouchej. Ty, jenž vodíš Josefa jako ovce,
jenž trůníš na cherubech, zaskvěj se před Efraimem, Benjamínem a Manasesem. Probuď svou sílu a pojď nás zachránit. Bože, obnov nás, rozjasni svou tvář a budeme zachráněni. This is the theme of the whole psalm. A tady vidíme téma toho celého žalmu. Israel pleading to God to rescue them from their just predicament. Izrael prosí Boha, aby je zachránil. But skip down to verse 18 and those who they're asking for. A podívejte se na verš 18 a všimněte si, o co konkrétně žádají. Budíš tvá ruka nad mužem tvé pravice, nad synem člověka, kterého jsi vypěstoval. Takže všimněme si, že toho, o kterého žádají, ten je muž Boží pravice. The Son of Man, the Messiah, has been sitting there ever since his ascension to the Mount of Olives. Ten syn člověka, který vlastně sedí na Boží pravici od svého na nebe vstoupení z hory Olivecké. But he will come at the Jewish request and to do so, he'll finally come back to the earth. A přijde den, kdy tedy v reakci na žádost Židů, aby se vrátil, přijde Mesiáš zpátky na zem. Destroy the enemies of Israel. Zničí nepřátelé Izraela. And give Israel all of the promised land for the first time in Jewish history. A dá Izraeli celou zemi zaslíbenou, což bude vlastně poprvé v židovské historii. And finally set up the Messianic kingdom on behalf of all the tribes of Israel. A přivede všechny Židy do země zaslíbené. All the tribes. Bring all the tribes into Israel. A to už z každého izraelského kmene. Let me make three applications of the lesson we taught today. Tak bych rád to, co jsme dneska probrali, aplikoval konkrétně. If we truly understand the precondition of second coming, we understand the biblical foundations of anti-Semitism. Pokud skutečně pochopíme ty podmínky druhého příchodu Mesiáše, tak máme pravdivý vhled do povahy celého antisemitismu. Because Satan knows that once the Messiah returns, his career is over. Protože Satan ví, že jakmile se Mesiáš vrátí, tak Satanova kariéra končí. He also knows that Messiah will not come back until the Jewish people ask him to come back. A Satan také ví, že se Mesiáš nevrátí, dokud ho Židé nepožádají, aby se vrátil. So they can destroy the Jews before they have a chance for Messiah to return, then his career is safe forever. Takže pokud se mu podaří Židy zničit, než oni Mesiáši požádají, aby se vrátil, tak má Satan vyhráno. That's why he's had this war against the Jews since the days of Abraham. Takže z tohoto důvodu vede proti Židům válku už od dnů Abrahama. That's why things like the Crusades occurred. Proto se děly věci jako křížové výpravy. That's why the Nazi Holocaust occurred. Proto se stala věc jako nazistický holokaust. That's why the Russian pogroms occurred. Proto se děly ruské pogromy. And that's why Revelation 12 teaches this. A proto se ve Zjevení 12 učí toto. Once Satan is confined to the earth in the middle of the tribulation. Jakmile bude Satan svržen na zem uprostřed velkého soužení. He knows his time is short. Tak ví, že jeho čas je krátký. Only 3.5 years before the second coming. Má pouze 3.5 roku před druhým příchodem Mesiáše. He organizes a worldwide Nazi-like program for total Jewish annihilation. Takže zorganizuje program totální anihilace Židů, který bude horší než holokaust, protože bude celosvětový. Antisemitism in any form, active or passive, is part of the satanic program to avoid the second coming. A vlastně antisemitismus v jakékoliv formě je částí toho satánova programu, předejít druhému příchodu Mesiáše. Secondly, we'll understand why Satan has used one name more than any other name in Jewish history to persecute Jews. Dále také pochopíme, proč Satan používá jedno jméno daleko více než kterékoliv jiné jméno. One name. One name more than any other name.
Proč se tam používá jedno jméno daleko víc? Since the 4th century, 95% of all persecutions were the name of Christ, the cross, and the church. Protože od 4. století našeho letopočtu 95% pronásledování Židů se děje ve jménu Krista, ve jménu církve a ve jménu kříže. He knows the name they have to call upon to bring him back. Takže používá přesně to jméno, které oni musí vyzvat, aby ho zavolali, aby přišel zpátky. So it's a historical development to make the name odious in the Jewish community. To znamená, po celou historii se snažil, aby to jméno znělo naprosto příšerně v židovských komunitách. And as the name has become very negative in the Jewish community. A jméno Ježíš v židovských komunitách skutečně je dnes velice negativní. But Jewish people, for the most part, know nothing about the Jesus of Scripture. Ale Židé většinou nevědí naprosto nic o skutečném Ježíši, kterého vidíme v písmu. They're reacting to the Jesus of church history. Reagují na Ježíše, kterého znají z historie církve. So Satan has used this one name more than the other name to kill Jews for 95% of the time since the 4th century. Takže Satan použil právě toto jméno a použil ho v kontextech 95% zabíjení Židů se dělo právě v kontextu jména Ježíše Krista. This is the third application. Což mě vede k třetí takové konkrétní aplikaci. That's why you must both practice Jewish evangelism and support Jewish evangelism. Proto musíme podporovat i provozovat evangelizaci židovského národa. Because part of Jewish evangelism requires us to make a distinction between the Jesus of Scripture and the Jesus of church history. Protože vlastně v rámci té evangelizace musíme rozlišit mezi Ježíšem Bible a Ježíšem té církevní historie. And therefore, until that separation can be made, it will be difficult for any Jew to come to believe in the Messiahship of Jesus. Se podaří udělat pro nějakou židovskou původu tento rozdíl, tak je to pro ně velice složité, aby v Ježíše uvěřili jako svému mesiáši. And that's the first of two primary purposes of our young ministries. A to je vlastně první z těch dvou důvodů, ze kterých existuje Ariel Ministries. Okay, let me remind you, if you like these kind of Jewish background studies, you can get more of this in the Czech language. A ještě jednou vám tedy připomenu, pokud pokud vás toto téma zajímá, tak v budoucnu bude v češtině daleko více materiálů.